China. Tu te n-ai
Oh,
Give all of you.
Cero, a ti no
bachero.
tiro me da tu chiva, miro y lo pago tu patita. Thank you.
Thank you.
Nada, nada,
Takže vážení hosté, nastala chvíle, kdy se bude gratulovat švagrovi Joškovi, vašemu bratrancovi, k jeho 60. Je to váš nejstarší bratranec a můj nejstarší švagr. Když mu přejeme hodně štěstí, hodně zdravíčka, hodně lásky, aby zůstal takový, jaký je. Je to srdečný člověk. Takže je tady jeho žena, která mu nese dort od Tyla. A je to ve zlatým, jak on to má rád. Všechno nejlepší, hodně zdraví, Jošku. Velký potlesk. Na ruku Denitka. Je to stříbro poznacený. Takže to byla žena a další tady maminka. Děda přeje svému synovi nejstaršímu. Děda váže 5000. A je tady otrůmka, nejstarší dcera. Děkujeme. Další je tady Radeček, vnuk. Další vnuk. Gio. Další vnuk Eriček. Je tady moje žena Božena. Další tady moje dcera, Boženka. Další tady můj syn Lefán se ženou. Další tady další můj syn Jenda Maruško. Thank you.
naši dali stric ladja ze svou chotí dožinou. Tisíce, děkuji. Další tady Radek se svou rodinou, bratr. Juška brečí, je na to trošku slabý a labilní. Čtyři tisíce, šest tisíc, sedm, osm tisíc, Radek, Bracha, Bráška. Happy birthday, je tady Radková dcera, Marie Claire, Radeček, virtuos a jeho žena Mariela. A je tady Reneček se svou rodinou. Dva, čtyři, pět tisíc. Čekal jsem víc, když vykal takový ranec. A další je tady Jenda se svou rodinou. Takže to je jedna se složená panušku. Tisíc, dva tisíce, tři tisíce, čtyři tisíce, pět tisíc. Děkujeme. A je tady Jana s Renkem. Tedy hážou. Dva, čtyři, šest, osm, deset tisíc. Děkujeme. Takže dobrý Renek s Janou a další je tady dcera Nela se svým mužem Nikolasem. Takže Nikolas s Nelou a s celou svou rodinou 10 tisíc. A další tady Marek 2 tisíce.
Je to náš kuchař. A není to prý jenom na guláš. Ostatní nemá cenu. Marková žena. Markus syn. A další tady bratranec Milnek. Jeho syn Milankov, další je tady Mariša, 2000, další je tady Marišev syn, 1000 korun, další je tady teta Anča, další je tady Míša, Strejdový se svým synem a se ženou, 2000. A další tady teta Milada. Dva tisíce. Další tady kamarád, pan Šádor, velký podnikatel s hoslama, s obrazama a s bižuterií. Dva tisíce. Další tady Teta Milada, Petra, pardon, Teta Petra. Je to s Míšem. Bratranec Ruda. Se svou rodinou. 4000. Hanka a jeho dcera. Modelka. Další je tady Jenda. Které snědl kilo a půl parku na posezení. 3000. Další tady Stefany vnučka. 2000. Valerie. 2000. Další tady podnikatel Mireček. 2000. Monička se svým manželem Milanem, 2000. A Milan dává k tomu ještě mobil. A pozor, ještě je tady Vlado z Dukelské. Z Nováčkové, pardon. 3000 se svým vnukem. On má X5, ale je na internetu za 105 tisíc, že kdo má zájem, může koupit od něho. Další tady.
Roman se svojom manželkou Magdou. Pět tisíc. Je to druhý, myslím, že je to druhý nejstarší bratrnec. Myslím, že jo, basista. Z Lopezem hral. Celý mladí strávil s Lopezem. Hej, tady ještě poslední dcera Ješková, Žaneta. Teda dala si mu tatíkovi dřív 7 000. Takže asi to byla poslední, která popřela svýmu tatínkovi, byla Žaneta. A tanec pro! A teď bych poprosil o slovo Jošky. No malé šavorenky, to nejde fajn teda. Vážina tam pro mě dostávají. Čalo pro mě moje. Kde to tady teda? Takže to bylo stručný, ale každý věděl, co chtěl říct, protože on málo mluví, ale každý to pochopí. To je chytrý člověk. Takže velký potres pro Jošku, jeho 60. Až jednomu přejeme všichni hodně štěstí, zdraví, lásky. Penis má dost, nepotřebuje. A děkuji všem, že jste přišli na jeho oslavu. A bavte se dál, ještě tak hodinku a konec, běžte domů. Ten si to zaslouží. A ty solo pro Jošku, aby si s ním zatancovali, hlavně ženy, takže čardáš. God.
Thank you.
tu sunt om, vezi tu din cașa e. Bye.
Shine, la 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 la. Shine.
Thank you.
destino y dolor. Yeah.
Yeah.
te panie Hagian. Le manu shenge, pacita, pacita. Le manu shenge, para que lo del caio body pete a bel. Oh, oh, chachi fe. Oh, oh, chachi fe.